upřímně, tady tyhle ty věci nejsou zase tak bezpečný. Čau. Hele, Kazma volá. Včera jsem potkal pastrňáka. My jsme byli s klukama na večeři, byli jsme si se na chviličku ještě někam sednout a najednou říkám kámošovi, kámo, myslím, že je za tebou pasta, ale ovno. A on, jde nápadný, víš, vždycky. Říkám, je, normálně jsme šli za ním ven, prostě pro fotku. A on jako, jak to uděláme, říkám, hej, to nech na mě, to znám. Prostě přijdeme, řekneme, hele Davide, omlouváme se, jsme velký fanoušci. Chceme jenom rychlou fotku a jdeme do prdele. Jsme tam přišli, čau Davide, jsme fanoušci, rychlou fotku. No tak rychle, pojďte kluci. A byli tam nějaký dva kámoši s ním. A on, já vám to vyfotím, říkám, super, dám mu telefon. To vzal. Lišáku, ty vole! A já, ne. Jako ten měl trošku úpět to ten týpek a říká, pastor, ty vole, ty bys se směl fotit s ním? A já, Borec podepsal smlouvu na 80 milionů dolarů s Bostonem teďka. Kámo, pak zandal nejhorší věc, co mohl prej. Tyhle, to je tady známý český bodybuilder. A pasta. A já, pojďme se vyfotit, my jdeme do prdele. Jsme tam se zakecali a on pak jako změnil úplně přístup, pak jsme tam kecali. Asi 10 minut a cool story. Bylo to dobrý, tyhle, včera. Udělalo mi to radost, máme fotku s pastou. No, dneska máme takzvaný dotočný den a zároveň točíme vlog. Dotočný den znamená, že vlastně... What the fuck? Dotočný den znamená, že dotáčíme věci, které jsme nestihli natočit pondělí, úterý, středa. Takže dneska musíme natočit jedno kecací video pro Jim Beam. Úvod do jednoho videa, co jsme roztočili v Košicích, když jsem měl tuberkulózu. Furt kašel, volám. Točíme vlog a musíme dotočit ještě nějaký záběry do auta. Ne, teda na auto. Do videa o autě. Včera jsme natočili popiči záběry, jakože fakt popiči záběry. To už asi vyšlo, pane. Hej, to vyšlo? Tak mi dejte vědět, jak se vám to líbilo. Co robíš, Fando? Já hlím, jsem svobodný muž v domácnosti. Spál jsem si do nohu. Do žehličku, ty vole, kdo si spálí nohu v žehličku? Navázal jsem spolupráci s novejma krabičkama Nutrition Pro a jsem z toho kurva nadšený, protože nemusíš nic řešit. Nic. Prostě každý druhý den ti přivezou jídlo a ty jenom takhle jdeš podle toho, co je za den, takhle si to vytáhneš. Třeba dneska tady máme k obědu nějaký maso s rejží. To je docela basic, ale mají fakt libovky. A jaký je rozdíl mezi tou firmou, co máš teraz a jakou si mal předtím? Za prvé je to chuťově lepší a za druhý tam jsem měl mít jako víc kalorií, ale zároveň si myslím, že to bylo ve skutečnosti méně kalorií. Tady mám 2600, ale je toho mnohem víc, takže to. Tady máme oběd dnešní. Jak jsem říkal, chtěl jsem spolupracovat s Nutrition Pro. Jsem nadšený, prostě nemusím nic řešit. Přijdu, tam je lišáku jídlo jedna, pondělí, tak jdu, vemu si to. Dneska tady máme polívčičku a máme tady nějaký maso z rejží. Já jsem tam dostal slevový kód, aby se vám to dobře pamatovalo, je to kód FOX. Bez pětky. A máte slevu 500 Kč na první objednávku, kdybyste chtěli. Za mě jeden z největších cheat kódů na život, když máte hodně práce. Chcete jíst dobře, protože když jíte dobře, performujete dobře jak na tréninku, tak i v osobním životě a kognitivní funkce máte lepší. Takže doporučuji jíst správně. A pokud na to nemáte čas, nebo jste idioti na vaření jako já a prostě vás to moc nebaví, tak tohle to je skvělá volba. Okay. Let's go. Johnny teďka vypadá jak takový ten východní verze, ale... Co já se vám maču? Emilio Escobar. Pablo Emilio Escobar. Já říkám, musím ti dačo povedat. Co? A on. Až doteraz jsem si myslel, že Viktor Šín, že čomu kůruje, že za písničku, že moře a oceány, venku zpívají cikáni. A až potom jsem zjistil, že zpívá cikády. To je frér, ty vole. Ale prostě já mám rád teplo, ale mám rád teplo někde u vody a ne tyhle v centru Prahy. Jako jo, teplo, ale ne vedro. Yes, kámo. Je to dobrý? Yes. Ještě trochu? Co ti drbě? Tomu uverte, jak dobrý vyzerá. Teď jsme to do***lečům, teď je to ne. Tři, dva, jedna, pojď. That noise. My si můžete dát burrito a my si můžeme dát power griller. To
co je. To zkus říct. Power Griller. Ne, musíš tam být český. Power Griller. Power Griller. Jak? Power Griller. Power Griller. Griller. Power Griller. Power Griller. Griller. Power Griller. 2 hours later. Griller. Power Griller. Power Griller. Power Griller. Hej, ty zníš jak po obrně, nebyle. Proč sedíš do p***e na hradě? Co si děláš, prdel? Dobrý? Co to bylo? Fuj, Honzo. Tak už je idioti. Jo, Johnny řídí, jestli jste si nevšimli. Já mlčím, protože mám strašný nervy. Ne, on je lepší řidič než já pravděpodobně. Ale včera řídil a už mu to ustřelilo. Najít na dvojku do zatáčky to, sucho. Ulítlo mu to kousíček, no. A jsme byli v benzínu. A už se mi začíná srát. Že já když s tebou trávím čas, tak vlastně já za to vždycky platím. Cože? Žádná fotka. Fotka? Vodka. A já rozumím, prej. Žádná vodka. Cože, kurva. Tyže, on je Slovák, co víš. To já jsem říkal. Kde jsem teď vedl? 820 kg. Úplná halus. Mám tady pro vás ještě jeden tip, že jdete tricák. Tohle je skvělej člověk. Kouzlo v detailech. Vy, tady chcete dělat jenom takhle. Stoupnete se sem, tou rukou míříte ven. Nejde byste jeli rope extension. Ven. Ne takhle, ale... Ten tricák jde pak úplně do jiný fáze sem a sem. To je váš friendly tip od your friendly neighborhood Spider-Man a já. Tohle cvik je určený především pro strojvůdce. Čím vlastně je ten strojvůdce lepší, tím větší lokomotivu řídí. Čas je potřeba pořádně zatroubit. Nextmove tady má novinku a to je tahle ta zahradní funkční venkovní zelenočerná část. Je to super, jsem tady poprvý, je to poměrně nově tady, je to schovaný od sluníčka, ale důležitější věc. Máme tady Imana, a.k.a. Ivana Hrozného, který umí šílený kliky. Iman dneska mě otestuje, já si to chci hrozně zkusit. Kuba už to dělal, ne? S Kubou jsme jeli. A šlo mu to? Hele, poměrně jo, já jsem čekal, když je tak těžký, že bude fakt jako neobratný v tomhle. No. A jako on to zase bude tou hrubou sílou, takže... Musím být lepší. Když s tím umíš pracovat, tak jako ti stačí nějaká základní síla a prostě to pošleš do vzduchu. Jak pošleš do vzduchu? Allahu Akbar! Budeš skákat do vzduchu, chápu? Já jsem myslel, že budeme dělat kliky. Vlastně. Jdeme na to. Jdeme na to. Já musím vymyslet ty levely pro tebe. Zvládáš klik s tlesknutím? Já nevím. Umím klik a umím tlesknout. OK, v pohodě, jo. Tak, jako reálně není problém. Ukaž, co mám dělat a já to skopíruji. OK. Jo, jako moje tvorba. Začnem teda s něčím jednoduchým. Pic. Pic. Další. Dám klik s tlesknutím za nohou. Ta druhá zůstává na zemi. Ta druhá zůstává na zemi. Tak to je volej. Já si to jenom zkusím. Já... Ne, jestli si tam jako vejdu. Já si že vejdeš, proto musíš do vzduchu. No. Ty vole, nazdar. Tak nic. Tak třetí level za zády. Jo. To je lehčí než pod nohou, ne? Co? Není. Nebo možná já, nevím. Čo, jak to mlasklo, kávo. Musíš pořádně, to rychlost. Aby bylo znát, že si tleskneš, ne? Že se tam někde mácháš rukama a chápeš. Jo, dobře. Píče, to je prdel, jak dáváš ty ruce za záda, už pak tady mezi tebou a pod tímhle je, jsou jenom zuby, vole. A už se bojí, tady vše vidět ten strach. Cože? No vidíš, stačí trošku věcovat a je to hned. To s tím tlesknutím mezi nohama ti šlo dobře, tak jenom přidáme to, že poletíš do vzduchu. Easy. Zkusím ještě ten polet. Debile, co je na tom tak vtipný? Vypadá to hrozně. Ale jo nebo ne? Jo, jak já bych ti to uznal. Jakože sorry, ale na první pokus jako těžce dobrý. Jo. Já vůbec nečekal, že to dáš. Ty, já jsem věděl, že to dám. No to je jenom skoordinovat ty pohyby. Hodně dobrý. Děkuju, ty vole. Super. Jo. Tak, a takže poslední level. Vyskočíš. Tak
chytneš si nohy za zády. Mně se to... Přesně tak. Bol si tam. Bol jsem ve vzduchu a držel jsem si nohy. Jo. Prostě něco takovýho. Čo, ale jak vyletěl metra půl vzduchu, ty vole. Tak super. Díky, že jste koukali na dnešní video. Ne, kámo. Pojď, já to chci vidět. Chci vidět ten držkopal. Ty tam prostě máš suverénně dvě setiny, prostě tři setiny na celý ten trik a nemáš šanci nad tím prostě přemýšlet. Ty už musíš dobře vědět, co chceš udělat a už od začátku toho pohybu, jakmile tam trošičku zaváháš, nemáš šanci to stihnout. Prostě není šance. Upřímně, tady tyhle ty věci nejsou zase tak bezpečný. Tak toto čo dal? Toto nemohol on dať? To zvládl na takových 80%. 5. Ne. 85. Dejte vědět, co to, jestli byste mi to uznali nebo ne. Iman je trošku na mě zlej, podle mě. A... To je pravda. Jsem ho pochválil, to ať mu to šlo. Dobrý, kámo, děkuju. Dík. Ale fakt dobrý, jako nečekal jsem, že to... Že se to osvojíš tak rychle. Já, kámo, neumím prohrávat, víš? Takže já bych tam chcípnul radši, než abych to nedal. Ale my jsme teďka docvičili, vole, a jedeme se kam nažrat. Já nevím, tak dožerte a pak pro mě přijeď. Okej. Okay. Jo? Dobrý, tak, tak jo. Tak čau. Sympaťák, perspektivní mladý muž, zakladatel té YouTube scény, je to milej kluk. Děkujeme moc krát. Příště 200, nebo? Příště ty vole. Příště na kole radši. Ty kundeta. Mějte se krásně. Zatím. Kámo, to není Tesla, to je... Tesla. To je Opel Astra. Tady je Tesla, debile. Jo, čo, není už sranda. Protože ty máš divnou srandu, kámo. Já mám divnou, přesně takovou. Ne, já mám vtipnou srandu a ty máš jakoby srandu, která není vtipná, což jakoby není sranda. Ty máš jenom blbý keci. A připoutej se a nečumej. Jsi jediný člověk, který je fakt, že talentovaný, ale fakt neví zpívat. Ne? Fakt. Sedíš? Jo, sedím. Andrea Bocelli. Conte Partiro. Conte Partiro. Maesi Sensolona. No ty vejšky už mi trošku ulítávají. Umím i operu. A to je třeba. Stop it, get some help. Ten zpěv, to mě mrzí, jo. To je upřímně taková jako moje věc, která... Vím, že tam není stoprocentní. Problém je, že asi ani nebude nikdy stoprocentní. Ale to nevadí. Kam pojedem? Ale moho sedej, musím... Do kufra. Jo, však já se mám tolik ne, místa. Ne, kufra, tam. Čau. Čau. Dej mu to normálně, chudáko. Dej mi to normálně, ty vole. Dej mu to, že mu ubradu. Radši, vole. Ty, jo, zase spolu, kámo. Co jsi dělal? A až do večera dneska, to bude náročný. A tak co bychom mohli dneska podniknout? 30 Čera. Minut, kam pojedem 30 minut? Do centra, kámo. Jako tohle za Prahou, no. Není, vole. Není, no, já vím, mě tě zkouším. Ale jo, tak jo, kámo, umíš tohle? Ne. Ne, to je takový trik, šum. Já nechci. Jak nechci? Nechci se na to dívat. Hele, Kazma volá. Usab, usab. Byl jsi někde na Slovensku? Na východním Slovensku? Já nevím, jako co na východním. Košice a dál. Ježiši, tam jsem byl, no. Byl jsi nikdy. Kámo, Košice. Tam nic není hlavně. Ne, Košice mají krásný centrum, ale zbytek je hrozný. No ale to centrum, vole, má 5 metrů. No, jo, jako je to, no, tak 10 na 10, vole. Johnny byli v Hermanoucích nad Topľou, tam se všichni znají mezi sebou. Když je ti třeba 20 a nemáš už manželku, tak jsi jako outsider. A pak jsme tady my, který jim táhne na 30 a jsme doma sami. Doslova. A natáčíme videa. Doslova sami. A chodíme na procházky. Chodíme na procházky, ale večerní. Kámo, ty jsi usetli, vole, proč po každou zprávu zakončíš a chybí mi tvoje péro? To jsem vůbec nikde nenapsal. Kámo, tak jsem bláze, tak no, kdo by to psal? Nepřísahám. Kdo ti píše takový zprávy, vole, hlavně. Chybí mi tvoje péro. Šepanka. Jaký vůbec? Ty vole, nevím, no. I miss your ass with my dick. Ty p***o. No. Aha, to jsem si spletl chat. Ježiš, já jsem hlavně říkal, že... Kota se omlouvá. Já
říkám, hlavně nesmím zapomenout na tu SPZ-ku zpátky. Děkuju moc krát. Vy jste mě zachránil jako vesměs, to fakt vám děkuju. Díky moc, mějte se. Jsme kokoní, kámo, my jsme prostě nedali zpátky tu SPZ. Já už jsem myslel, že klasika za 500, to je taky meníčko tady v Praze, jakoby víš, že když tě chytnou a nechceš jako nedělat žádný velký p***oviny, začnou na tom, že půjdeš na doživotí sedět a pak ti nakonec řeknou, no tak to můžete zaplatit za 500. Takže vždycky, když jste jezdíte v Praze, se vymějte 5 kilo, minimálně. Dík, děkuju. Čau. Hej, prostě já miluji lidi takhle, který nás sledujete a je to dobrý, zahraje tomu srdíčka prostě, jako je taková upřímná radost. Elektro, ty omecený kopko, ta lepší hip-hop tu robí lišák pro. Díky za podporu na Hero Hero, kde najdete prodloužený verze mých YouTubeových videí, ale i další bonusový obsah.